mám pouze jednu zprávu z rady, to je chystá příprava 8 projektů na rekonstrukce silnic na příští roky. Zahájili jsme projektovou přípravu zaměření na rekonstrukce silnic druhé třídy s cílem zvýšit rychlost připojení k evropské dopravní síti. Máte před sebou 8 projektů, které s tím napočítáme na realizaci v celkové výši 1,224 miliardy. Momentální situace jsme připraveni realizovat projekt Vývernici, která je připravena ročně, ostatní se budou projektovat. Tady je v té tiskové zprávě informace o odhadu nákladů na projektovou přípravu těch projektů výši 25 milionů korun. My jsme ty peníze připravili ve změnách rozpočtu tak, aby se ty projekty daly zahájit v letošním roce, protože, jak jste možná zaznamenali, předpokládá se, že první výzvy z IROPu, ze kterého bychom chtěli čerpat, by mohly být již letos na podzim, takže chceme ty projektové dokumentace kontinuálně připravovat tak, aby jsme mohli v těch jednotlivých výzvách žádat. V tiskové zprávě máte i těch původně 6 schválených projektů, na jejich projektové přípravě se již pracuje v tuhle chvíli, takže dohromady teď máme 8 a 6, to znamená 14 projektů, které připravujeme do IROPu v rámci silniční infrastruktury. Jsou to všechno silnice druhé třídy, protože silnice třetí třídy v tom novém období nemohou být podporovány v rámci integrovaného regionálního programu.